Prudké kamenité svahu pod hradem veveří žijí divocí veverinci a divoké veverinice. Veliké oči jim v noci svítí jako dva pekelné ohně. Uši fungují jako ochlupně planité satelity. Svými sytými a táhlými listy si zjednávají respekt širokého okolí. Veverinci a veverinice bydlí v hlubokých norách pod hradem. Za tmy šplhají do vrcholku stromů a pozorně oblížejí okolí. Živí se sušenými houbama a pijí vodu z blízkého potoka veveřína. Vedli lidi a kvedli suší na plochých černých kamenech. Slunce jim dodává magické kalorie. Za měsíčního světu vydávají houby skřiklavé pazůky. Pečliví veverinci je obkládají nižším trusem. Veverinice je poprašují jemně drcenou smrkovou kůrou. Když v Brně hráli Rolling Stones, angažovali veverinky a veverinice jako doprovodné pódiové tanečníky. Po koncertě následoval Mejdan na hradě Veveří. V jehož průběhu se opilý Mick Jagger spářil s mladou vevernicí Krakalou. Po 14 měsících se jim narodila dvojčata. Ženský jagerník Vévr a mužská jagernice Vévra.